The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Takže dobrý den, já vás zdravím na dnešním webináři, který se bude zabývat produktem Acronis Snap Deploy 3. Mé jméno je Tomáš Gebauer, když tak e-mail na mě máte tady, kdybyste měli jakékoliv dotazy. Jsem technik společnosti Zebra Systems, mám na starosti technickou podporu produktu Acronis. Něco málo o společnosti Acronis. Společnost Acronis sídlo má v Americe, založena v roce 97, omlouvám se, pracuje na technologii od roku 91, to znamená, že už je na trhu opravdu delší dobu. Acronis se zabývá hlavně zálohovacím software, to znamená produkty Acronis Backup and Recovery 10, určitě kolega Lukáš Valenta, nebo někteří z vás určitě byli viděli webináře s kolegou Lukášem Valentou, takže měli jste možnost slednout webináře na Backup and Recovery 10. Další, dá se říci, oblastí, čím se Acronis zabývá, tak je vlastně online záloha databází, produkty pro zálohování SQL databází, Exchange. Další oblast je deployment, o tom si budeme povídat dnes, takže za malou chvíli uvidíte více podrobností. Poslední, dá se říct, z takových oblastí, kterou se Acronis zabývá, tak je vlastně disk management, to znamená produkty pro správu disků a diskových oddílů. Tyto produkty Acronis Disk Director Suite nebo Disk Director Server. Tak jenom v rychlosti ohledně produktu Acronis Backup and Recovery 10, je to vlastně rodina produktů pro online zálohování stanic a serverů. Jenom v rychlosti, abych vysvětlil, tento produkt je vlastně určený pro podniky, hlavně pro podnikovou sféru, nebo pro vyšší nebo pro více strojů. Máme vlastně dvě edice, buď standalone nebo advanced standalone, to znamená nasazování edice na jeden stroj a použití na jednom počítači. Advanced edice použití na více strojí s hromadnou správou nebo spíše s centralizovanou konzolou pro správu více strojů najednou. Co jsou hlavní výhody těch produktů nebo hlavní doplňky těch produktů, které bych určitě nechtěl opomenout, tak je vlastně Acronis Universal Restore, díky kterému je možné obnovovat zálohy na odlišný hardware a deduplikace, díky které dokážete ušetřit značnou spoustu místa při ukládání záloh. O těchto produktech určitě budou následovat další webináře, takže kdybyste měli zájem, určitě se potom přihlašte a podívejte. Tak, dostáváme se tady k produktu Acronis Snap Deploy 3. Dá se říct hardware nezávislý deployment. Jaké máme edice? Máme vlastně dvě edice toho produktu. První z edicí Acronis Snap Deploy 3 for Workstation. Jedná se o produkt, který se dá používat na klasických PCčkách, desktopové operační systémy, tak bych to řekl velice jednoduše. Acronis Snap Deploy 3 for Server je produkt určený pro serverové operační systémy. V tomto případě se to licencování nebo to určování potřebných licencí provádí, nebo to hlavní rozdělení provádí tak, že desktopové operační systémy, to znamená od nějakých NTček až po Windows 7 je ta workstation, u těch serverových operačních systémů tam je to od Windows NT Server až po 2008 server od Windows. Tak, hlavní vlastnosti toho produktu, co to vlastně ten deployment je. Deployment je, dá se říci dvěmi způsoby. První z nich je instalace diskových obrazů, což je velice jednoduché a jasné, to znamená díky vzdálené správě nebo díky nástrojům tohoto produktu dokážete jednoduše obnovit diskový obraz, referenční image, dá se říct jednoho počítače na jiný stroj. Po případě se může jednat i o hromadnou instalaci diskových obrazů, to znamená, máte jeden referenční image, ten roznesete na dalších X strojů. Hlavní vlastností tohoto produktu je hlavně nezávislý deployment diskových obrazů, to znamená, není to nějakým způsobem
omezeno časově například, není omezeno nějakým způsobem použití těch obrazů. Určitě díky doplňkům Acronis Universal Deploy dokážete obnovit diskový obraz i na hardware odlišný stroj, takže určitě těch možností je zde více. Samozřejmě podporují se všechny edice Windows, kompletní výpis uvidíme za chvilku, takže tady to nemá smysl nějak dále rozebírat. Určitě, co zmíním, tak vlastně Acronis Deploy vám dokáže vytvořit zálohu diskového nebo zálohu toho počítače, nebo ten referenční image, který následně dokážete obnovit. Určitě, co je pozitivní, tak vlastně ten produkt je plně kompatibilní samozřejmě s staršími verzemi toho SnapDeploye, hlavně teda s tou předchozí verzí Acronis SnapDeploy, a také pro tu obnovu dokáže používat i zálohy například z Acronis True Image z rodiny Echo, po případě v současné chvíli lze použít i pro Acronis Backup and Recovery 10. Co je hlavní, nebo co ten program dokáže, určitě vlastně po obnovení té zálohy dokáže vypnout počítač, restartovat, dokáže ho před obnovením samozřejmě probudit díky Wake on LAN komponentě, které samozřejmě jsou součástí instalačního balíčku. Má také samozřejmě rozšířitelný PX server. Ale toto jsou všechno informace, funkce, které si ukážeme v názorné ukázce. Určitě si projdeme tím programem kompletně, abyste viděli, jak ten program funguje, jak se s ním pracuje. A tady jenom, jak vidíte, jednoduché schéma, kde vidíte, co všechno se dá použít, nebo jak spíše by se ten produkt měl používat. Proto, abyste ho mohli obsluhovat, potřebujete jakousi řídící stanici. Nejedná se, nebo není podmínkou, aby na té řídící stanici, aby se jednalo nějaký server. Jedná se jenom o to, aby to opravdu byl nějaký stroj, který bude řídit tu instalaci. Na tomto stroji se z velké většiny případů instalují vlastně komponenty pro správu, což je vlastně management konzole, OS Deploy server, který se stará právě o tu hromadnou instalaci, Acronis PX server. Na stanice můžete použít, dá se říci, 3 možnosti, jak tam rozchodit agenta. Řekl bych to takto jednoduše. První z nich je přímá instalace agenta do operačního systému. To znamená, to znamená vlastně při obnovování nebo při tom deploymentu jako fyzickém stačí, když je ten stroj zapnutý, deployment se provede. Druhá možnost je použití bootovacího média, které může být na CD, DVD nebo na USB. Opět nabootuje se do agenta, může se provést obnova. Třetí z možností je použití PX serveru nebo bootování ze sítě. Velice jednoduché. Tak hlavní ještě k těm vlastnostem toho produktu, co určitě dokáže, teda to už jsme si říkali, ale ještě jednou, aby se vám to zopakoval, ten produkt dokáže vytvořit image disku. V tomto případě ale chci určitě upozornit na jednu věc. Při vytváření toho image disku, nebo to vytváření image disku je, dá se říct, jednorázové ve velkých uvozovkách. Není totiž možné nějakým způsobem naplánovat toto vytváření těch disků, té zálohy nebo těch imageů toho disku. Určitě se teda nejedná o program, který by splňoval nějaké zálohování. Určitě ne. Tento produkt je opravdu určený pro obnovování. Jo. Dá se říci, ta strategie nebo ten přínos toho produktu je třeba naprosto, dá se říci, obrácený oproti Acronis Backup and Recovery 10. Jo, takže tady v tomto případě se plánuje obnova, neplánuje se absolutně zálohování. Co je určitě novinka v tomto produktu, tak je vlastně možnost vytváření obrazu diskových oddílů, což u předchozích verzí nebylo možné. Takže v tuto chvíli, jestliže máte disky rozdělené pouze na diskové oddíly, nebo že máte v počítači třeba z jeden disk, tak můžete ho rozdělit, nebo můžete udělat zálohu čistě jenom toho systémového diskového oddílu, následně obnovovat čistě jenom tuto zálohu. Kam se dá ten image umístit? Určitě v tomto případě to není myšleno, kde přesně ten image můžete uložit,
ale hlavně tady toto je umístění toho image pro následnou obnovu. To znamená, pak, když byste chtěli používat nějaký image pro ten už fyzický deployment, tak může být umístěn, dá se říci, pouze na 3 úložištích. Mám sice napsány 2, ale hned to rozvedu. Síťové úložiště je jasné, buď se může jednat o klasický nějakou NASku nebo něco. Druhá možnost je mít to uloženo například na správcovském stroji, tam, kde je vlastně to je vlastně ten počítač, který řídí ten deployment a má instalované ty potřebné komponenty pro tu centralizovanou správu. Tam může být taky uložen v nějaké sdílené složce. To jsou jakoby ty 2 možnosti, tak bych to řekl. Další možnost je, že to může být uloženo na externím hard disku. Tady opět veliký vykřičník, ten image nemůže být uložený na disku těch počítačů, nemůže být uložený v SecureZone. SecureZone tady absolutně, no, tento produkt, dá se říci, SecureZone nezná, nepracuje s ní, nespolupracuje s ní, určitě ne. Takže určitě to jsou jakoby jediné 2 umístění, kde vy můžete vytvořit zálohu a ze které zálohu můžete obnovit. Možnosti spouštění produktu, opět si ukážeme, jak se ten produkt ovládá. Spouštění vlastně může být buď řízené událostmi, nebo může být řízené pomocí naplánované úlohy, nebo si také můžete ten deployment pouštět ručně. Tak, jenom tady v rychlosti k těm podporovaným operačním systémům. Jak jsem říkal, je to od NTček až po 7 u těch serverových operačních systémů, od NT4 serverů až po 2008 server, samozřejmě i R2. Licenční politika. Určitě toto je věc, která by se neměla opomíjet. Každý stroj vyžaduje vlastní licenci. To je první věc, na kterou určitě byste si měli dávat pozor. Druhá věc, že licence se k danému stroji přiřadí, nebo ta licence se přiřadí přímo k tomu danému hardware. Je to produkt Acronis Deploy je, dá se říci, výjimkou oproti ostatním produktům Acronis, kde vlastně tu licenci můžete použít pouze na jednom hardware. Není ta licence následně přenosná, například když vyměníte ten stroj za nový, tak tu licenci už dále nemůžete použít. To znamená, pokud uvedu příklad, pokud byste měli v učebně například 20 strojů, koupíte si, dá se říct, 20 licencí produktů Acronis Snap Deploy, použijete je po, řekněme, třeba z roce 2, vám jeden počítač zavaruje, koupíte místo něj nový, tak si budete muset dokoupit i tu licenci Acronis Snap Deploy na ten nový stroj. Z toho starého stroje to prostě nelze použít. Určitě se jedná o ESD licence, to znamená licenční certifikáty, nejedná se teda o krabicovou verzi a k dostání českých, anglických verzích. Určitě, co je nutné pro ten Acronis Deploy, je použití licenčního serveru. A licenční server by měl být dostupný pro všechny ty agenty, samozřejmě i pro ten správcovský stroj, to znamená instalace buď na správcovském stroji, po případě na serveru. Tak v rychlosti jenom ještě bych chtěl podotknout výhody toho produktu. Můžete si vybrat pro obnovování té image a ze 2 možností, ze 2 způsobů, jak ten image poteče po síti, buď poteče unicastem, to znamená k každému stroji zvlášť, tak bych to řekl. A jedná se tedy, v tomto případě může dojít, dá se říct, k zahlcení sítě. Samozřejmě je to opravdu relativní podle toho, jaký způsob vám vyhovuje více, tak bych to řekl. Druhá možnost je multicast, kde do té sítě ten image jede pouze jednou a hromadně se instaluje na všechny stroje najednou. Tak, určitě co ještě musím zmínit, referenčních imageů můžete mít vytvořených více, to znamená pak, když máte 2 nějaké série strojů v síti, tak můžete mít jeden referenční image pro jednu sérii počítačů, druhý referenční image pro další sérii počítačů. Je to opravdu, záleží to na vás, jak si to vše nastavíte. Dále bych chtěl ještě upřesnit produkt Acronis Universal Deploy. Jedná se tedy o hardwareově nezávislý deployment,
kde vlastně tu jednu referenční image můžete obnovovat na stroje, které mají odlišný hardware. Tak, toto by bylo, dá se říct, však té prezentaci mluvené, takže teď bychom se měli podívat na ten produkt Acronis Snap Deploy z té, dá se říci, z toho praktického hlediska. Tak, úplně první věc, co bychom si ukázali, je instalace toho produktu, instalační soubor. Omlouvám se, teď jsem si vzpomněl, že jsem vám zapomněl říct jednu věc. V menu nebo v otázkách, vlastně když jste se připojil tady na webinář, tak máte takový ten panel od toho GoToWebinar. A když tak v těch otázkách a odpovědích stačí, když mi tam cokoliv napíšete a potom, co skončím výklad, tak samozřejmě budu řešit vaše dotazy. Jo, takže kdybyste cokoliv měli, tak určitě je tam pište. Tak, vraťme se teda k té instalaci. Jak vidíte, po spuštění instalačního souboru máte na výběr instalaci 6 komponent, management konzolu, licenční server, OS Deploy server, PXS server, agenta a Wake on LAN. Tak, v prvním kroku, kdybyste ten produkt měli nasazovat nebo byste ho chtěli použít, tak si určitě musíte rozmyslet jednu věc, a to je ta, co kam nainstalovat. Instalace Acronis Management konzole, to je ta úplně první položka. Tu management konzoli můžete mít nainstalovanou na více strojích. Management konzole slouží k tomu, abyste se vlastně připojili na OS Deploy server, tak to řeknu, to je ta položka číslo 3. Takže v tomto případě si stačí jenom vybrat, který stroj bude pro vás, nebo ze kterého stroje budete ovládat, nebo ze kterého stroje budete přistupovat. Může to být například váš osobní notebook, se kterým třeba přicházíte do zaměstnání. Druhá věc, nebo druhá položka pro instalaci je Acronis licenční server. Acronis licenční server by měl být instalovaný na nějakém stroji v síti, který je, dá se říci, zapnutý, nebo který je v chodu ve chvíli, kdy probíhá deployment, to znamená v nejlepším případě by si mělo jít o nějaký server, na kterém ten licenční server zprovozníte. Třetí položka Acronis OS Deploy server by se měl instalovat vždy na správcovský počítač, nebo tento stroj, který bude mít instalovaný na sobě tuto komponentu, bude obsluhovat ten přímý deployment. Znamená to, že přímo se o to bude starat nejlépe, tedy jestliže se jedná například o školní učebnu, doporučím dá se říct učitelský stroj, tak to řeknu jednoduše, nainstalovat ten OS Deploy server tak, aby měl přímo tu podsíť k dispozici přímo pro sebe, tak bych to řekl. PXS server je to vlastně komponenta, díky které dokážete jakoby najet do agenta při bootování ze sítě. V tomto případě záleží opět na vás, jestliže tuto komponentu chcete využít nebo ne. Stroje, které by to měly použít, nebo stroje, které by chtěli používat ten PXS server, musí umět bootovat ze sítě. Dneska si myslím, že dnešní počítače to umí samozřejmě všechny, u těch starších počítačů mohl být někdy problém, takže určitě musí podporovat tady bootování ze sítě. Acronis Snap Deploy agent, tento agent se instaluje na počítače, může a nemusí, tak to řeknu, instaluje se na počítače, které by se měly deployovat. To znamená ne na stroj, na kterém je instalovaný OS Deploy server, ale na ty ostatní počítače určené pro deployment. Acronis Wake on LAN proxy, tuto komponentu instalujte, pokud chcete počítače probouzet ze spánku, tak bych to řekl jednoduše. Vždy ta proxy server nebo ten Wake on LAN proxy by měl být nainstalovaný v té podsíti, ve které jsou stroje pro ten deployment. Tak, určitě probrali tu instalaci toho, nebo ten instalační soubor jsme si tedy probrali. Určitě na tento počítač, který tady vidíte, jsem si nainstaloval všechny komponenty kromě agenta.
Mám tady vedle sebe ještě druhý počítač, na kterém mám zprovozněného agenta, takže přesně uvidíte, jak to funguje, jak to vypadá. Tak, spustíme si management konzoli, abych vám popsal prostředí a abych vám řekl přesně, jak to vypadá. Takže po spuštění management konzole se automaticky ve chvíli, kdy to máte všechno připojeno na lokálním počítači, se přímo připojíte jakoby na ten lokální počítač. Takže jak vidíte, máte na výběr z několika možností. Jsou tady dvě hlavní sekce. První sekce instalace, to znamená nastavení už přímo toho deploymentu, tvorba hlavních diskových obrazů, zkontrolování toho hlavního diskového obrazu, po případě vytváření záchranných zaváděcích médií. Ta druhá sekce je vzdálená správa, to znamená, můžete se podívat na správu licencí, můžete se podívat nebo můžete nainstalovat součásti Acronis na ostatní počítače, konfigurace PXE server, správa souboru a spouštění aplikací. Tak určitě, co je pro vás, dá se říci, to úplně nejzajímavější, nebo spíš jak byste měli postupovat hned na začátku, tak ta první věc, co byste měli provést, tak je nachystání jednoho zdrojového počítače. To znamená, budete mít nějaký počítač, který si nachystáte s veškerým instalací veškerých aplikací, s nastavením opravdu všech vašich požadavků. Jakmile budete mít takto nastavený počítač, doporučuji vytvořit, nebo musíte si na tomto stroji vytvořit jakoby obraz disku. Ten obraz disku si vytvoříte buď ze záchranného zaváděcího média, které si vytvoříte například přes tady tuto možnost vytvořit záchranné zaváděcí médium, jak vidíte. To je jedna z možností, jak to uděláte. Druhá možnost je, když máte na tom stroji nainstalovaného agenta, můžete si vytvořit obraz toho disku na tom vzdáleném počítači musíte nabít připojení. Já jakož jsem připojen teď na lokální počítač, takže i tak jakoby uvidím disky lokálního stroje. Tak to teda probíhá, vytvoříte si obraz disku, uložíte ho teda na síťové úložiště, po případě na lokální disk toho správcovského počítače. Jakmile máte vytvořený obraz disku, v druhém kroku řešíte to, jak ty obrazy jakoby budete distribuovat. Možná, že ještě bych před tímto krokem, před tím postupem nastavení šablon, určování, kdy se má co obnovovat a kdy se má co deployovat, tak abych byl přesný, tak bych ještě zmínil vytváření toho záchranného zaváděcího média, které se vlastně vytvoří velice jednoduše. Můžeme se na to rovnou podívat, jak to vypadá. Na tomto záchranném zaváděcím médiu, doufám, že to všichni uvidíte, máte vlastně možnost nainstalovat nebo vytvořit si 3 věci nebo 3 komponenty. První z nich je přímo ten Acronis NetDeploy agent, který po připojení se vlastně ve chvíli, kdy je tento agent k dispozici, tak na něj můžete aplikovat ty šablony, to znamená spustit deployment. Druhá komponenta je Acronis samostatný nástroj. Díky tomu samostatnému nástroji dokážete za pomocí toho bootovatelného média obnovit image na tom stroji. V tomto případě ale opět upozorňuji, že ten image musí být, nebo ten image při výběru toho image, ten image musí být umístěný na síťovém disku, po případě na USB disku, určitě ne na lokálním disku. Z toho lokálního disku určitě neuvidíte ten image. Třetí možnost, kterou jste můžete vytvořit, to už jsem vám teda říkal, je ten Master Image Creator, nástroj pro vytváření toho zdrojového image. Tak. Kam si můžete, nebo na co si můžete to záchranné zaváděcí médium vytvořit? Buď je to Acronis PXE server, druhá možnost na disketu, těch disket je více, jedná se asi nějakých 10 disket, takže určitě to nedoporučuju.
ISO obraz, ISO soubor, který si následně můžete vypálit. Poslední možnost je přímo vytvořit si záchranné zaváděcí médium na CD nebo DVD. Program má v sobě přímo vypalovací nástroj, takže když kliknete na další, program se nebo bootovatelné médium se vytvoří. Tak ohledně toho PXE serveru určitě jedna věc ještě. Doporučím spíše ten PXE server nastavit přímo tady přes tu konfiguraci. Takže když si kliknete na konfigurovat PXE server, přímo uvidíte jeho možnosti. V operacích, to znamená v té levé části programu, jsou vlastně operace, to znamená vidíte, co s tím můžete dělat, co s tím dělat můžete. Když si kliknete na nastavit PXE server, můžete si určit, které komponenty na tom PXE serveru mají být viditelné. To znamená, po nabootování ze sítě se můžete připojit na deploy agenta, po případě na master image creator, to znamená, můžete si vytvořit image disku. Určitě doporučím například nastavit, jak se to používá, dá se říci ve všech případech, tak vlastně v tom SnapDeployi nastavit si automatické spouštění a konec SnapDeploy agenta například po 10 nebo 5 vteřinách, to znamená ve chvíli, když potřebujete, nebo ve chvíli, kdy třeba použijete wake online k tomu, to znamená, že se vám zapne počítač, spustí se vám PXEčkem, nebo počítač se spustí, nabootuje ze sítě do PXE serveru Acronis, nabootuje do toho agenta, spustí se agent, následně proběhne politika, nebo díky přednastavené plánované úloze se rovnou může obnovovat nebo deployovat image. Určitě toto si ukážeme, jak se to přesně všechno nastavuje. Takže ten PXE server určitě jak doporučím nastavit se spíše zde, než přes to záchranné zavaděcí médium, protože tady máte více možností. Tak, půjdeme domů a určitě podíváme se na jednu věc, nebo na tu hlavní věc, a to je přímo ta zpráva té instalace. Jak vidíte, překlikl jsem se, nebo v tom prvním kroku máte přímou instalaci, kde vidíte připojené agenty. Jedná se o to, že v této části, nebo v této záložce, tak bych to řekl, uvidíte všechny připojené počítače, co tuším 2-3 vteřiny se toto refreshuje, to znamená vždycky se produkt dotazuje, za náhodou nepřibyl další počítač, aby se na ní mohla aplikovat šablona, ve které vlastně máte určené, co přesně se má stát. Tak, mám tady připojený jen počítač, těch strojů tady může být samozřejmě ve chvíli, kdy se ten produkt používá, tak tady vidíte celý seznam těch počítačů, které jsou vlastně připojené díky tomu agentovi. Tak, určitě, co se zde používá, tak je vlastně tvorba šablon. Ta šablona, určitě pojďme si jednu hned vytvořit, uvidíte, jak se vytváří jednoduchá šablona. Takže projdeme průvodcem, vytvoříme tedy novou šablonu. Určitě první věc, které v té šabloně musíte udělat, tak je výběr diskového obrazu. To znamená, v tomto případě si můžete vybrat image, který je uložený na tom správcovském stroji, to je jedna z možností, po případě image, který je uložený na síťovém disku. Jo? Je to velice jednoduché, takže vybereme si image, například. Tak. Výběr cílového disku, to znamená z té image, které teď jsme vybrali, to řeknu, tak si musíte určit, který disk se má vybrat pro obnovení, takže přímo ten výchozí, který tam je jediný nastavený. V druhé části je to přímo výběr toho cílového disku, to znamená, ptá se vás program na to, jak nebo kam se má ten disk obnovit, na jaký disk toho deployovaného počítače.
Můžete si teda vybrat přímo, že se to má obnovit na diskový oddíl, to znamená, jestliže tam máte více diskových oddílů, vyberete si přímo číslo diskového oddílu, na který se má obnovit. Po případě se může ten image přizpůsobit na celý disk. V dalším kroku si můžete přidat do toho image uživatelské účty. To znamená, ve chvíli, kdy tam máte například pouze účet administrátora, například, víte, že ty počítače, že ty diplomované stroje budou například pro studenty, to znamená například jedná se teda o školní učebnu, velice jednoduše si můžete nastavit uživatelský účet, který potom bude samozřejmě součástí toho Windows po tom deploymentu. Takže například si nastavíte uživatelský účet student, velice jednoduše. Vidíte, že třeba administrator by neměl být, takže si ho dáme třeba do skupiny users, takže uživatelé. Těch uživatelských účtů si tady můžete samozřejmě přidat více. Tak, určitě další krok je vlastně název počítače. V tomto kroku si vlastně vytváříte přímo názvy. V uživatelské příručce k tomuto produktu jsou přímo vypsané kritéria, jak si nastavit různé názvy pro každý stroj. Díky složeným závorkám si dokážete nastavit například to, aby se vám počítače jmenovaly od třeba z počítač 1 až po počítač 20. Samozřejmě těch kombinací je tam více. V uživatelské příručce samozřejmě jsou všechny tyto kombinace vypsány. Je tam přímo jedna strana věnovaná čistě jenom příkladům právě nazývání těch strojů. Takže nemusíte se bát, že když ho teď nazveme počítač 1, nebo teď, kdybychom to udělali, tak ano. Ale ve chvíli, kdybyste měli třeba 20 počítačů, tak do té šablony si můžete nastavit opravdu to, aby se jmenovali od počítače 1 po počítač 20. Další věc, kterou tady si můžete nastavit, je, že počítače po obnovení budou připojené do domény, takže velice jednoduše si můžete nastavit název domény, do které budou počítače připojené po obnově. Po případě, jestliže nemáte doménu, můžou být připojené přímo do pracovní skupiny. Tak, síťová nastavení, určitě pak, když používáte DHCP server, doporučím získávat IP adresy automaticky. Pak, když ne, můžete si přímo nastavit rozsah IP adres, které se vlastně budou přiřazovat těm konkrétním počítačům. Myslím si, že v tomto kroku je to velice jednoduché. DNS server opět nastavíte si buď automaticky nebo přímo název toho DNS. Určitě, co tady musím zmínit, tak vlastně po obnově toho image si můžete vlastně změnit SID. Díky té změně, nebo kdybyste vlastně SID nezměnili, tak ty stroje potom v rámci jedné sítě by mohly kolabovat a kolidovat, protože budou mít shodné SID, což je velice špatné. Jo? Není to dobré, když je v rámci jedné sítě více shodných SID. Určitě síť skolabuje, tak to řeknu. Takže si to můžete velice jednoduše změnit. Tady si jenom zadáte správce domény, jelikož jsem přidal, nebo jsem nastavil to, aby si počítače přidali do domény, takže musím zadat jméno domény, správce a jeho heslo. Tak. V dalším kroku, co můžete udělat, tak je vlastně to, že si můžete velice jednoduše přenést nebo přidat soubory potom jakoby fyzickém deploymentu. To znamená, nemusíte mít ten obraz, nebo takto. Vezmu to z jiného konce. Ve chvíli, kdy třeba potřebujete nebo máte vytvořený image disku s tím, že jste na něco zapomněli, na nějaké soubory, na nějakou věc, tak to řeknu, tak si můžete velice jednoduše tady přidat konkrétní soubory, konkrétní cokoliv, jo, tak to řeknu. Velice jednoduše si
vyberete, co přesně teda chcete přidat, například nějaký program, řekněme, kam se má uložit. V tomto případě vidíte přímo, jakoby pro to uložení vidíte přímo ten image otevřený, tak to řeknu. Jo, to znamená přímo ten disk toho počítače, který už bude nadeployovaný. Tak, vyberete si například, to uloží přímo jakoby na diskce, potvrdíte, velice jednoduché. Těch souborů si tady opravdu můžete přidat, kolik chcete, záleží na vás, pak samozřejmě díky vytížení sítě se to bude aplikovat. Určitě co je další věc, co můžete udělat, tak přímo po obnově a po spuštění toho stroje se vám můžou spouštět určité aplikace. Opět velice jednoduché, vyberete si aplikaci pro spuštění, například potvrdíte a vlastně po spuštění toho počítače vlastně potom, co proběhne deployment, potom, co naběhne do Windows, spustí se tento program. Velice jednoduché. Tak, možnosti instalace, to znamená možnosti přímo možnosti nastavení. Pojďte se podívat, jak vypadají. Co se má vlastně stát po instalaci, to znamená po tom, co se provede deployment. Počítač se může vypnout nebo restartovat. Využití disku samozřejmě, v tomto případě my už jsme si to nastavili. Záleží na vás. Získávání licencí, v tomto případě ve chvíli, kdyby náhodou v licenčním serveru nebyla dostupná licence, musíte určit, co přesně se má stát, to znamená, že se má zastavit operace, použít jinou licenci a tak dále. Využití sítě, máte teda na výběr ze dvou možností, buď unicast nebo multicast. U multicastu určujete časování protokolů, u unicastu určujete šířku nebo omezení šířky pásma. Tak, jakmile toto všechno máte nastaveno, ta šablona už dá si úplně u konce, můžete si přidat jakýkoliv popis, abyste věděli, co přesně se v té šabloně nachází, abyste ji nemuseli třeba editovat, abyste zjišťovali, tak opravdu do toho popisu je dobré si uvést informace, třeba z který image je obsažen v té šabloně, které soubory se kopírují po obnovení, které z aplikace se spouštějí. Takže určitě je to velmi dobré si zde něco dopsat. Tak, když kliknu na další, už tady vidím pouze soupis toho všeho, co se bude dít, co se nebude dít. Takže jak vidíte, ten soupis je tady velmi podrobný. Uložím si šablonu, jak vidíte. Mám ji tady, je to velice jednoduché. Tak, co ale s tou šablonou? Šablony máme tady vytvořené, ale co s ní? Buď si můžete, když si zvolíte instalaci, můžete si zvolit ruční instalaci, kde si vlastně vyberete počítač, na který se bude deployovat, tak to řeknu, a vyberete si šablonu, která se má na něm aplikovat. Jak vidíte, můžete si ještě určit přímo název toho stroje konkrétního, kdyby se jednalo o více strojů, určitě doporučím podle uživatelské příručky zadat díky těm složeným závorkám právě názvy těch strojů. Určitě velice jednoduché. Takže velice jednoduše si tady toto můžete projít. Kdybych tuto chvíli dal pokračovat, proběhne obnova. Toto v tuto chvíli není podstatné. Takto jsme si tady ukázali, jak jednoduše dokážete nastavit nebo jak jednoduše udělat ten deployment jednoho počítače. Samozřejmě někomu z vás se to může zdát složité, ale určitě ve chvíli, když budete mít jednou nastavenou šablonu, která bude nastavená dobře, těch šablon samozřejmě můžete mít více, tak potom už jenom stačí vždycky si vybrat ten konkrétní počítač, kliknout na aplikovat tu šablonu, pustíte to tam a je to vyřešeno. Jo? Nemusíte se ničím zabývat, je to opravdu velice jednoduché. Tak,
Teďkom samozřejmě je tady věc číslo 2 a to je přímo plánovaná obnova. To znamená, pojďme vytvoříme si velice jednoduchou úlohu, která vlastně bude nastavena v naplánovaný čas. Tak. Jak vidíte, v tuto chvíli chce vlastně program naimportovat nebo přidat MAC adresy, na které stroje se bude ta politika aplikovat. V tomto případě určitě se to jedná vlastně, v tomto případě se vlastně toto přidává pouze pomocí MAC adres, které se díky kterým vlastně se to je jakoby jediné vodítko, abyste přesně věděli, který počítač co znamená. Několikrát jsem měl samozřejmě dotazy na to, jak zajistí zákazník jednu věc, a to je, aby se počítače jmenovaly tak, jak se jmenovat mají. To znamená, když máte třeba z 20 počítačů v síti a dáte jim názvy počítač 1 až počítač 20, jo, myslím, že toto je jasné, tak jak docílit toho, aby opravdu ten počítač, který je po mojí pravé ruce, aby měl název číslo 1, hned vedle, aby měl počítač číslo 2, vedle, aby byl počítač číslo 3. A toto nastavení se provádí tak, že tady v této položce přidání těch MAC adres vlastně závisí to, jak tam ty MAC adresy jsou. To znamená, první MAC adresa bude mít počítač 1, druhá MAC adresa bude mít název počítač 2, třetí MAC adresa bude mít název počítač 3 a tak dále a tak dále. Jo, takže tady díky tady tomu si dokážete potom určovat právě, jak který počítač se má jmenovat. Tak, já si tedy v rychlosti naimportuju MAC adresu toho konkrétního počítače, aby mě to pustilo dále. Tak, určitě pak, když se jedná o jakousi školní učebnu, po případě jakoukoliv prostor, kde jsou počítače a chcete dojít k určitému čistému stavu strojů, doporučím si, nebo ne přímo doporučím, tak bych to neřekl, ale můžete využít funkci Wake on LAN. To znamená, že například v neděli večer, v neděli někdy ráno se vám všechny počítače probudí, potom co se probudí, tak se samozřejmě spustí agent, obnoví se stroje. Například pro ty školní učebny je to velice pohodlné, jelikož správce sítě nastaví to, aby se v neděli obnovili všechny počítače. V pondělí ráno přijdou studenti ke strojům, ty stroje jsou čisté, nachystané, nic jim není, jsou všechny funkční. Po tom týdnu je můžou, dá se říct, opravdu zhodit jakkoliv, můžou jakkoliv zničit, tak to řeknu, nebo narušit operační systém a zase v neděli se provede jednorázová obnova. Samozřejmě tu obnovu můžete provádět i v rámci týdne, kdykoliv, jo, záleží to opravdu na vás. Tak, PXE server v tomto případě můžete velice jednoduše ladit, ale my už máme nachystaný, takže dáme si další. Vyberte si jakou ty počáteční možnosti té instalace. Takže ta instalace se spustí ve chvíli, kdy bude dostupný agent, velice jednoduché. Vyberete si šablonu, která se má použít, takže vybereme si šablonu. Nastavíte se například to týdenní spouštění, to znamená v neděli, například v 1 hodinu ráno, každý jeden týden se spustí plánovaná úloha, která vám zajistí to, že vlastně všechny stroje, které jsou v rámci těch MAC adres, které jste si přidali na začátku, budou obnoveny do funkčního stavu. Tak, jak vidíte, je to velmi jednoduché, myslím si, že v tomto případě na tom nic není. Tak, myslím si, že k tomu programu by to asi bylo vše. Pokud máte jakékoliv dotazy, tak určitě do sekce questions and answers určitě pište. Zrovna v tuto chvíli se chystám zodpovídat. Tak, jenom chviličku,
už tady máme první dotaz, jestli lze vytvářet zaváděcí médium na flešku. Určitě ano, lze na USB flešku, lze to i na USB disk. Na ten USB disk je to ne přímo, Acronis vám to přímo nevytvoří na ten USB disk, ale mám k dispozici návod, díky kterému si to na ten USB disk můžete dát. Na tu flešku samozřejmě není žádný problém. Tak, určitě když tak pište mi další otázky, budu na ně zodpovídat. Tak. Pomocí agenta, tak pan Jaroslav Mráz, další otázka, jestli se dá pomocí agenta zpětně stáhnout image z počítače. Přímo pomocí agenta jako takového pouze, když bude agent instalovaný ve Windows. Kdybyste se připojil na agenta, který bude z bootovatelného média nebo z PXS serveru, tak ne. Tam by se to dalo jedině z toho PXS serveru nebo z toho bootovatelného média můžete přímo zvolit Master Image Creator, díky kterému si vytvoříte obraz disku. Určitě si myslím, že máte ještě nějaké dotazy, takže pište. Ptejte se, co by vás zajímalo. Jestliže chcete ještě něco ukázat, určitě mi to napište, rád vám to ukážu. Jo, takže tak, jak vidím, tak už dále další dotazy. Teď mi tady jeden přišel. Takže dotaz, zda lze image instalovat na rozdílný hardware. Samozřejmě ano, ale pouze za předpokladu, že máte koupený doplněk Acronis s Universal Deploy, Acronis Universal Deploy. Tento doplněk se k produktu dokupuje samozřejmě ve chvíli, kdy ho máte instalovaný, tak jak jsme si ukazovali ty šablony, tak tam přibude ještě jedno okénko, jakoby, do kterého si můžete vybrat přímo ovladače těch nových strojů. Je to velmi jednoduché, kdybyste třeba chtěli vidět, jak se to dělá, určitě stačí, když mě budete kontaktovat přímo na můj e-mail. Já vám když tak vysvětlím, jak to funguje. V uživatelské příručce k tomuto produktu je také vysvětlený přesný postup, jak se s tím Acronis Universal Deploy pracuje a jak funguje. Takže kdybyste cokoliv potřebovali vidět, stačí se mi ozvat nebo se podívat do uživatelské příručky. Tak, ještě nějaké dotazy tady?
Tak, já děkuji ještě panu Zdeňkovi Hetesovi. Jelikož už vidím, že nemáte další dotazy, takže já vám děkuji za přízeň, za to, že jste sledli tento webinář. V případě jakýchkoliv dotazů určitě stačí, když mě budete kontaktovat e-mailem, popřípadě nám můžete zavolat. Informace o naší společnosti www.acronis.cz. Opravdu děkuji moc, přeji vám krásný zbytek dne. Mějte se, nashledanou.